vyloučení Michala Trávníka. Podíváme se na ten zákrok na Christiane Herce. Zase Emanuel Marek ještě šel využít video, i když měl v ruce tu červenou kartu, ale šel se podívat. Je to dobře, Vláďo, si to jít zkontrolovat radši, i když to takhle vidíš zblízka, tak aby to bylo jistý? Tak on to měl vlastně z jiného pohledu a proto on to měl jakoby zepředu, takže on to neviděl z toho polu zadu a jestli si úplně není jistý, dá se od červenou kartu, tak je lepší si to zkontrolovat, než aby se splet v takovémhle případě. A dobře, možná mu ten asistent mohl říct, jako tohle je tak jasný a ani ho ta nemusel volat, jo? To je spíš o tom sebevědomí toho varu, že jo? Myslím, že ta každý, kdo jsme to viděli, pak tu opakovačku, tak během vteřiny jsme věděli, to je jasný, že jo? To prostě, tak se divím, že ten rozhodčí u toho monitoru to jako neřekl.